Počátek ledna je v obci Bolatice již po několik let spjatý s oblíbeným turnajem. Probíhá takzvaný novoroční turnaj v badmintonu. Náš Bolatický je to už celkem čtvrtý ročník. Do sportovního klání nastoupily 20 dvojic z obce i okolí. Zúčastnilo se 20 párů v letošním roce, takže je to docela hodně zápasů a doufám, že si všichni pořádně zahrají. Máme tady různé páry, ať to jsou buď mužské nebo i smíšené páry, a přihlásili se na náš turnaj lidé z blízkého okolí, hlavně teda z Bolatic, ale někteří jsou i pomícháni, takže jeden je z Bolatic a jeden například od někud jinam. Vyznavači a příznivci tohoto sportovního odvětví se chopili badmintonových raket a neohroženě a s dobrou náladou se vydali vstříc co nejlepším výsledkům, ale zejména příjemným okamžikům mezi sportovními přáteli. Tak turnaj směřujeme právě na nový rok, aby jsme podpořili sport jako takový, a samozřejmě v našem turnaji nejde až tak o vítězství, ale jde o to, aby jsme se pobavili, aby jsme si zahráli a aby jsme aktivně strávili i volný čas. Vítězství nakonec získala dvojice Neuwald a Kremr. A hlavní poděkování patří samozřejmě organizátorům, mezi že hlavní je vlastně Pavel Koch, který tady v podstatě všechno zařizuje, a potom samozřejmě těm, kteří nám nějakým způsobem přispěli, ať už na nákup cen, anebo materiálu, a to je hlavně teda obec Bolatice, technické služby Bolatice a pekárna Aspekt, která nám věnovala koláče a nějaké pečivo, ať máme něco k dobrému bufetu. Z Bolatic, Radana Doležilová.